Ahoj, jmenuji se Luboš Kováč a dneska si představíme bundu Meno od firmy Husky. Patří do třídy Skyray z 20 000 a jak již sám název napovídá, tak má vodní sloupec 20 000. Myslím si, že na lyžařskou věc je to docela vysoký sloupec a je tam použita membrána Husky Tech Stretch. Největší přednosti této bundy jsou asi dvě, které se mi nejvíce líbí, a to je vlastně tenhle povolovací zip na krku, kdy vlastně já, když mám nákrčník nebo když máte větší šálu na svahu, tak si dokážete vlastně povolit podle toho, aby vás to neškrtilo, a stejně tahle ta krycí léka vás kryje. Tudíž nejste nuceni si povolovat hlavní zip, aby vám tam vznikl studený vzduch a byli jste zbytečně nachlazeni. Druhá přednost je větrání v podpaždí, který vlastně máme na obou dvou stranách. Dokážete si díky tomu krásně regulovat termoregulaci, což si myslím, že je velice důležité, abyste se zbytečně nezapařili, nezapotili. Je to dobrá vlastnost a myslím si, že je to fajn. Pak se podíváme na další přednosti této bundy. Jsou tu použity voděodolné zipy IKK, kdy vlastně tady máme dva, jeden hlavní, jeden tenhle ten krycí u krku. Pak tady máme na čipový skipas a tady vlastně, co jsem já používal, je třeba na telefon nebo můžete mít na nějakou akční kameru. Myslím si, že je to fajn. Když se podíváme dovnitř bundy, tady vlastně máme sněhový pás. Je super na tom to, že se dá vlastně celý vlastně odpojit. Spousta lidí to nemá rádo, myslím si, že je to fajn, ať si každý určí, jestli ho tam chce mít nebo ne. Tady máme kapsičku, peněženka, telefon, cokoliv jiného. Krásně jak na zipík. Tady vlastně máme síťovanou kapsu na brýle. Tak, tady naproti, když se podíváme, v kapsice máme čistič na brýle, taky velice praktická věc a je fajn, že už je to vlastně v základu té bundy. Když se podíváme na další přednost, tak je to vlastně ergonomická kapuca. Je tam vlastně myšleno na to, aby se tam vešla i helma, což je vlastně fajn. Dá se taky vlastně dát pryč, sucháč, lehký zip, můžete vlastně dát pryč, někdo to rád nemá. Myslím si, že to je fajn, že člověk si může vybrat, co chce, co ne. Další skvělá věc, když si takhle přesně natáhnete tu bundu a máte tam tyhle ty límce na ty palce. Další vlastně fajn věc. S bundou se hezky pracuje, je podle mě technicky zpracovaná velice dobře, má i vlastně ergonomické lokty, které jsou trošku zpevněné, vlastně člověk padá, tak je to fajn. Dá se takhle stáhnout i z boku. Myslím si, že celkově bunda se povedla a můžu jí jedině doporučit. Přeju hezkou lyžařskou sezónu.